jako na závod. Přesně do chlapku, nebo ty naručáš. To spíš do chlapku. Tak pojďte si sednout sem, já si sednu. Já jsem se chtěla pochlubit, jak umím nalévat. Jako umíš ráno velkou. A ještě to nespadlo, veď? Ty jsi se na to letadlo, tak jsi měla na to. Tak to spadne celý to letadlo. Ne, ne, ne. No tak bychom ji nechali na straně, to je. Šopoce. Já se bojím, že budou mít málo. To rozdáme, tak to rozdávejte a poznáte. Ale tak tam je málo jenom. Aha. Tak ještě na zdraví. Tak na naší zdraví. My už jsme si připíjeli. Čampaňským se neťuká, ale to nevím. Tak na zdraví. A jsme zdraví a spokojní, to je hlavní v životě. Na zdraví. To je nic za všechno být, to je jako. A jak jsme tady na to, to už vůbec nechci na mém představit, jak jsme to mohli. Když jsi byla 60 let, když jsem šla do školy, tak jsem šla do Prahy. Když Dana by mohla vědět, s kým to máma šla ten krás. Dana, já tam tady ještě byla. Máma tady minulý týden dělala strašný tajnosti. Bez to zákon. Jo, takhle. Ježi, ta díra, to už tam byla připravená na to? Ne, to se tam dělalo. To se udělá, jak když tam číslička. Jo, ty číslička, no to se dá koupit. A kdo Turka? To mamča chtěla kupit. Jo, už má, aha, ale ta chtěla Turka. To je jedno. A kdo chtěl rozpustný ještě? Tři rozpustný, říkám. To je Pavla. A Pavla je ten bílej. A Žečky vám rozdal. A já moje je Turek a jedno je tady na rozpustný. No, tak se ukáž. Dobrý je to. No a jeden ti bude chybět. Už papej to. 3x 4 je 12. No dobře. A třeba. Třeba to nějak vyjde. Protože se musí vystřídat, co pak ona s tím dítětem může. Já ho dám lence.